Po dvou venkovních utkáních v Příbrami a Ostravě se Sparťané znovu představí na vlastním stadionu, kde v neděli večer přivítají Znojmo. Moravané, kteří byli jako nováček před startem ligy pasovaní do role otloukánka, tuto nálepku odmítli a po 21 kolech se ctí drží na 10. příčce tabulky. Je pravda, že se ve spoustě zápasech, co teďka odehráli na začátku této soutěže, tak se zvedli, ať to byly zápasy proti Plzni, nebo i v jiných zápasech, kdy se spíš pasovalo do roli outsidera. A určitě nás nečeká nic jednoduchého, dokázali jsme se vlastně teďka přesvědčit, že ať to byla Příbram nebo Ostrava, tak to byly složitý zápasy a já myslím, že podobný vývoj zápasu bude nás čekat teďka v neděli se Znojmem, ale budeme určitě chtít, aby to skončilo pro nás vítězně. V úvodu sezóny vlastně jim ty výsledky nepřicházely a byli pasováni za jasného outsidera, ale pak tam došlo k určitému zlomu a začali vlastně navazovat na to, co je zdobilo ještě ve druhé lize, to znamená poctivý fotbal, kombinační hra s kvalitou a s efektivitou. Začali sbírat body a porážet i soupeře, kteří třeba byli v těch vyšších patrech tabulky než oni. Největší hvězdou našeho nedělního soupeře bude bezesporu útočník Václav Vašíček, který v 18 odehraných zápasech nastřílel 7 branek a Jablonci letos na jaře dokonce vstřelil hat-trick. A samozřejmě on tam zúročuje tu jejich hru tím, že se dokáže prosadit a být úspěšný v koncovce. Teď navíc tam přišel ještě další černý hráč, myslím, že se jmenuje Diara Suba. To znamená, to jsou dva útočníci typologicky podobní, kteří dokáží zaměstnat každou obranu soupeře a my pokud jsme si mapovali teď aktuálně na jaře Znojmo, tak moc dobře víme, že třeba jejich vzájemný zápas proti Jablonci, tak to je pro nás varování. Tak já Vašíčka znám, jsme spolu hráli ve druhé lize před rokem a půl asi. Tady jsme hráli s Bčkem proti Znojmo, on nám dal taky hat-trick, takže určitě kvalitní hráč, má dobrý tělo. Teď má určitě formu, dává góly, takže to na něm hodně stojí ve Znojmě. Spartě nemají před Znojmem kratší čas na přípravu, vždyť klasický týdenní mikrocyklus jim ve středu přerušilo pohárové utkání na Dukle. Na škodu soutěžní zápas uprostřed týdne ale rozhodně není. Tak není to důležitý, tak každý hráč má rád, když se hrajou zápasy, nemusí se ani tolik trénovat, teď v sezóně máme natrénováno z přípravy, takže že tam je ten středeční zápas, to je jenom plus podle mě, protože každý hráč má rád zápasy. Chtěli bychom všichni, aby nás čekalo ještě 13 soutěžních zápasů do konce sezóny. A myslím si, že všichni chtějí hrát víc než trénovat, ale samozřejmě to pro nás teďka takový do toho normálního mikrocyklu skok tím, že tam je ještě vložený zápas a já si myslím, že si na to všichni zvykneme a že to nebude žádný problém. Trenéru Lavičkovi budou chybět zranění Bednář s Přikrylem. Tomáriho Holek ve středu nedohrál duel na Julisce. Sparťané budou chtít v neděli odčinit ztrátu bodů z Ostravy i pohárovou porážku na Dukle. Jejich náskok se po posledním ligovém kole znovu smrsknul na 8 bodů. Tak já si nemyslím, že bychom nějak strádali na sebevědomí nebo na nějakým osobním nebo celkovým duchu toho, že bychom nechtěli vítězit nebo že bychom si nevěřili, ale samozřejmě, když tým vyhrává, tak je to spojený s tím, že si líp odpočine, líp regeneruje a samozřejmě víme, že pro nás bude nejlepší, aby jsme navázali na tyhle výkony, které jsme teďka předváděli, trošičku lepším a dobrým výkonem a samozřejmě třema bodama. Já na týmu vidím to, že nějakým přehnaným způsobem neulítával v situacích nebo po zápasech, kdy se nám dařilo a vyhrávali jsme. A na druhou stranu to samé teď nechceme potom, kdy třeba přichází určité nezdary, ať je to remíza na Baníku nebo teď porážka v pohárovém zápase na Dukle. To znamená, vždycky by tam měla být jasná zpětná vazba a my se snažíme vyhodnotit ty zápasy, ale zároveň dát hráčům na vědomí to, že mají naši důvěru a dát jim podporu k tomu, aby ukázali co nejlepší výkon už teď o víkendu proti Znojmu.